Takže máme tady trochu větší haul, co jsem si koupila. DMku, Actionu, Rossmanu, nevím, kde všude jsem byla, takže prostě vám asi nebude říkat, kde jsem to koupila. Prostě vám jenom ukážu, co mám za produkty. Jako první tady mám 3 produkty a to jsou pletivé masky. A mám tady jednu takovou hezkou Hello Kitty, která je úplně mega krásná, mně se mega líbí. A má to mít i mašličku, když si to dáte, fousky a fousky. A měl by to mít asi ještě tečku na nose, tady to je vidět trochu. Takže to je první. Jako druhou tady máme druhou Hello Kitty. Ta je růžová teda a ta má taky mašličku, ty fousky, jo, a taky puntík na nose, když si ji dáte na sebe. A jako poslední, tady máme tu třetí pletivou masku a ta je taková hezká, maska. Jako dále, a z toho mám taky velkou radost, tak tady máme tohle. Někdo už třeba ví, někdo ne. Je to, když to takhle dáte z té krabičky, jo. To otevřeme a máme tady nevím kolik polštářků padlači. A máte na to, teď mi to nejde zavřít. A máte tady na to i takovouhle jakože lžičku na ty polštářky prostě. Takže jako další, tady mám vlastně takovýhle doplněk hezký. Nejsou to teda funkční hodinky, je to na okrasu hlavně, ale je to prostě mega hezký, jo. Takhle se to dá utáhnout, dám si to na ruku, utáhnout, teď mi to nejde, ale prostě potom to vypadá takhle. Tak je mega hezký. Jako další, to jsem dostala k nákupu, ten hezký prstínek, taky se mi mega líbí. Jako další tu mám bombu do koupele, růžová, ta je mega hezká, takže jsem si ji koupila. Jako další tady tu svíčku krásnou, úplně modrou s mušličkama, prostě mi se mega líbí, takže jsem si ji koupila. Myslím si, že je fakt hezká. A krásně voní. Jako další tady ty korále, to jsou takhle na ruku, jo. Krásný, prostě obyčejný bílý, což mě se tady líbí taky. 3 věci. A to je tahle čelenka na make-up. Tahle Juicy bomba, protože už jsem ji měla, ale došla mi. A jako poslední se deštěců. Vypadají takhle. Takže to by byl celý haul a ahoj!